Takže za malou chvíli bude... bude odehrán druhý poločas utkání mezi domácími v červených TJ Střekov proti FK Chuderov. Chuderov je v černých dresech a z pohledu domácích Střekova je to 0-2. Střídání, dvacítka, zastupujícího týmu, hráč číslo 20 jde dolů a na hřiště jde hráč číslo 14. No tak. Šance hráči číslo 14. Dobře, ale zůstaň tam! Zůstaň tam! Obrovská šance. Vyložené šance pouze netrefují branky. Tady ne, to je to, naši nechci, bude tady, nebude, nebude. Tady, ne. To mám,
zabudí! Pět si, Roman! Pojď, pojď! Záloha nedostatečně pracuje, trošku vyhrává s faulem. Můj být out prostě. Bohužel, hráč, který se chce velmi dobře vrátil, ale je vidět, že když si tlačí, ta nějaká chytička se tam přijde. To je potřeba teď od brankaře. Se je se evidentně snaží držet míč co nejvíc. I za cenu toho, že hrajou hodně rozhodu. Já tomu chyběl kopsek. Zvykli tohle! A když se zatím balon, tak se musím trošku rozhodnout zpátky. Třetí gol hostí. Domáci se začali snažit, ale to návrat dozadu některých hráčů. Katastrofa. Pokud ztratím balón, musím toho hráče, který by se dal dorazit. Oh,
kluci! Dane, Dane! Ke středu k Vičusovi! Storčiku! Jenom v útoku, raj! Vitalní to! Štorčík, jenom ve předu buď. Noha, noha, jste v lajně! Thank you.
takhle zádama, za ním stojí tři hráči. Já vám rozumím, no. Dávej mu, jak se to všimne. Červená karta. To bylo asi za tlupky, za ty komentáře tam. Zatěkl jsem prostý kalendář. Rád už je Václav Bednář. Dostává červenou kartu. Hrá číslo 5. Adame, Adame, zleva! Čtvrcik sám nahoře, jo? Že ze stavu 2-3 dohrávat 10. Tak je obrat utkání pravděpodobně můžeme zapomenout. Že už to dá se dohrávat. Že tento hráč, pokud se nám otočí, uvidíme číslo. Rohlík. To je Rohlík, bývalý, nebo když si hrál na Střekově, ale dneska hraje za Fiderov. Má číslo 15 a dává góla na 4-0, respektive podle zápisu utkání Střekov Fiderov 0-4. Přehození brankaře, který se nepovedl. Thank you.
kámo, chceš se mohl zeptat. Takže 0-5. Střelcem. Střelcem tohoto gólu je hráč číslo 6. Bude tak. To je mistrák tohle, ty vole, zátelá! 0-5 a zbývá 25 minut do konce minimálně. Když se kupuje tímhle tempem, tak to bude desítka. A jim, že za tohle stavu je to těžký, už se motivovat. Si to nedal dozadu, nechápu, proč si to nečuknu s nikým. Zbytečně si vytváří problém. To byla pomalá. Pojď,
tak to stačí, ale asi takže rohový kop. Hej! Hej!
Ten jde hráč číslo 8, do hry jde hráč číslo 2. Jsou Lukáš Lent. A hosté střídají do hry jde hráč číslo 17, ven jde hráč číslo 10. Thank you.
Asi přímý vražení branky, že nic jiného doma na tom zbývá. To dosáhle aspoň na čistý úspěch. No prostě, že to břevno bylo asi se zásobem brankaře, takže branka potom má podíl. Šestnáctka Dvořák, což je normální kolkonocný brankář. Tak ten si jde na vlastní, jak můžu hlavičko. Velmi. Tyhle se tam český úspěch. A je rozhodčí, za tři hlavou. Lukáš Lenc, sedějící. Na číslo dvě asi. To je hráč! To bude drahý! Luky, výborně! Luky, prejdeň do hospody! To je 22 teda asi, jestli vidím dobře. Ne, tak dva. Vidím asi dvojí. V tom případě Lukáš Lenc koriguje výsledek z pohledu domácích na 1-5. Nemůže zastavit. Dívá nějakých 600 minut do konce. Babo,
Čapička, naši stůlnácí v dotu zbrán, takže stav zůstává. Čapa, pojď do malou Čapa! Ne, vedle! Tak, čon! Dobře! Střídající brankář Dvořák přihrál na góla. Výrovinou týmu hráči Slovia střídili góla, který byl stav na 2-5. Tože tam stojí 5 metrů, ale to nemůžete se dělat! Ostě tě tam dal! Tohle to jde pro kauču, vola se je potřeba. Ještě utuší kamá. Ještě vyrovnáte. Pojďte hrát normálně, stavte na to a pojďte hrát. Přestali jsme úplně. Lenci známý svými dlouhými ruky. Já si něco pro mě můžu čekat teď. Hoši, ale vy tam nejste! Hej, hej, hej! Já si na mnou! A zajď tam od toho, vzadu v těch, tam to trošku chybí. Neuvěřitelně zachránil domácí golman jistýho gola. Bylo strašně dlouho vidět ta přihrávka, strašně dlouho. Tak to je přehlídka s marným šancí. A ještě nepřišel někdo trošku přehledem. To nedrbe furt po té jedné straně a trošku to přenese. Ale takhle nemůže přijmout ten balón! Thank you.
to v Chalupce, což je restaurace naproti tamhle. Konec utkání Střekov Kuderov 2-5. Domácí asi trošku žlutý výsledek, ale v podstatě hosté byli lepší, takže zasloužená hra. Jsou tam mě v šatnách a já končím svůj plán.